Máte na kole tachoměr? Tachometr sítě mám, no. Dokonce mám nějaký ten Garmin, jakože ten... A zkoušel jste třeba teď nedávno, co nejrychlejší jet? A kolik jste z toho vymáčk? No, vím, že mám, jako byli na rychlost, mám v osobách asi 92, někde v Alfáji jsme jeli asi před 10 lety, takže tam je taková, když se jede z Fedáji, tam je asi 18% takový kilometrový úsek, takže tam ani nemusíte nějak se moc choulit do sedla, jede to jak čert, tak to si pamatuju, že... No jaká byla vaše nejdelší túra v životě na kole? Co jste vlastně udělal čestě na kole? Nepočítám přestávky, klidně třeba jste někde spal, nebo něco, ale jaká byla vaše... Tak jsme s bráchou jeli třeba za Tetou do Švýcarska, že okolo Evropy, ale nejdelší asi jsem měl Krále Krkonoš 265, asi v převýšení nevím kolik, 5,5 tisíce. Za jeden den? No jasně, za 10 hodinek jsme to nějak objeli, jako bylo nás pět. Takže to jsme jeli tu královskou jako trasu a to bylo dlouhý, no, že to bylo i jako pekelně kopcovatý, že zvlášť ta první část, takže to bylo asi nejdelší, co jsem 10 hodin seděl na zadku na kole a šlapal. A co kolovat s potomkama? Plánujete nebo už kolujete? Tak s nejstarším synem chodíme jako v Krkonoších jezdit, já jsem takový jako, že víc trénuju a více, takže, ale v těch kovcích mi samozřejmě stačí, že je lehčí, mladší, no, a s dcerkou chodím na kolo s malinkou, tou 7letou tady podél vody, že na bajku, na Limču a zase zpátky.